tak já jsem tady byl určitě, ale obvykle se tady vždycky zdržím jenom na to své vystoupení, takže se přiznám, že to typické, co bych tady měl trávit, to znamená jeden aspoň sklípek, tak to jsem teda tady nebyl vlastně. Takže v Pavlovicích jste byl, nebo v okolí, ale když jste měl vystoupení, tak se neochutnával jste žádné vínečko pavlovické. Neochutnával, to mě hrozně moc mrzí. Já nejsem zase takový jako velký vinař, já jsem typický pražský vinař, takže mě byste ošálili, ale rád bych určitě ochutnal to dobré víno, které byste mi dali a řekli, že to je dobré víno. Zamícháme karty, nech toho, teprve míchám. Rozdáme ty karty, neškubej tady sebe jak škubánek. Schováme se, dej ty ruce dolů. Vykoukneme. Tak, až řeknu teď. To jsem ještě neřekl, ale... Ale vem si lentilku na uklidění. Zelenou, červenou, dobrá kombinace. Tak. Připravit! Já se tak. Připravit. Pozor, já se potrbu. Říkám, že se potrbu. Teď. It's not a crank and here it might. It's not somebody can feel the light. It's cold and it's a broken hallelujah. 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 Sám si říkám, sám
radši, nemáš proč se mračit, nemáš proč se mračit. Koukej, je to psáno, ty nemáš proč se mračit. Ale u nádraží hlavního a zavolala syna kočího. Kočí, kočí, no tak kočí, hej pane kočí, vy tam. Tady jsem, já jsem tady. A zaveste mě, ty kočíte. Ježišmarja, nevím. Hej pane kočí, vy tam. Tak sakra ženská, no, tak co chceš. Tak zaveste mě, ty kočíte tam. Mazenko načpak, až budem za spory, budem se mačkat. Mazenko načpak, až budem za spory, budem se mít. Děláš mi těžkou, nevíš já, ještě šupra.